Dyatlova výprava. Záhadná smrt 9 studentů na hoře Cholac Jáchyl budí pozornost desítky let. I když se to stalo v roce 1959, tak dodnes nemáme přesné vysvětlení toho, co v horách skupinu mladých lidí potkalo. Na počátku toho všeho stála 10členná skupina v čele s Igorem Dyatlovem. Téměř všichni studovali na Uralském polytechnickém institutu a byli to dobří kamarádi. Prostě klasická banda studentů, která podnikala spoustu akcí. Mezi jednu takovou byla výprava k hoře Otorten ve Sverdlovské oblasti na Uralu. V horách žije i kmen Mansiů, kteří právě horu Otorten považují za místo, kam se nechodí. I hora Cholac Jáchyl, kde se neštěstí událo, považuje v místním jazyce kmen Mansiů za horu mrtvých. Mohlo by se zdát, že mladí lidé nejsou stavení do horského terénu, kde navíc v noci teplota klesá dost pod bod mrazu, ale všichni měli s horskými výšlapy zkušenost. Nebyla to jejich první výprava, dalo by se říct, že to byli zkušení horolezci, přičemž Igor Dyatlov byl nejzkušenější. I když byli zkušení a měli certifikát pro druhou kategorii, tak výprava byla kategorii číslo 3. Skupina si právě touto výpravou chtěla splnit certifikát třetí kategorie. Mezi členy skupiny patřil 23letý Igor Alexejevič Dyatlov, 21letý Jurij Nikolajev Doroščenko, 22letá Zinaida Alexejevna Kolmogorová, přezdívaná Zina, 20letá Ludmila Alexandrovna Dubinina, přezdívaná Ljuda, 24letý Alexander Kolevatov, 23letý Nikolaj Vladimirovič Tibo Brinoje, kterému se přezdívalo Tibo a byl potomkem francouzské linie ze strany otce. Narodil se během toho, když jeho otce věznili v Gulagu, protože byl sice komunista, ale francouzský. Dalšími členy byli 23letý Jurij Alexevič Krivonyšenko, 23letý Rustem Vladimirovič Slobodin, známý jako Rustik. Předposledním členem výpravy byl nejstarší 38letý Semyon Alexevič Zoltaryov, kterému nikdo neřekl jinak než Saša, a posledním členem výpravy a jediným přeživším byl Jurij Jefimovič Judin. V době incidentu mu bylo 21 let a zemřel 28.4.2013. Dne 23. ledna 1959 byla skupina již nachystaná a obdržela knihu tras a ten den Dyatlova skupina opustila město Sverdlovsk. Dnes Jekaterinburg. Do svého cíle dorazila skupina v časných ranních hodinách 25. ledna 1959. Zina v deníku popisuje uvolněnou náladu, kdy si skupina zpívala písničky a měla dobrou náladu. Poté skupina odjela do Věžňaji, poslední obydlenou vesnici na severu. Zina popisuje, jak navštívili tamnější klub a pak je odvezli na hotel, kde strávili noc. Pak si ještě museli koupit chléb a zkontrolovat vybavení. 27. ledna 1959 se jedná o odchodu Jurije Judina zpět, jelikož se mu zhoršily jeho chronické bolesti a dostal zánět. Tím si zachraňuje život. Skupina se s ním rozloučila. Zina popisuje nervozitu, když se blížil odjezd. Vzpomínala na to hřivé teplo kamen, které dlouho neuvidí. Než odjeli, psali si písničky a mluvili s lidmi, kteří v té vesnici žili. 28. ledna 1959 Judin odjíždí a skupina také odchází na plánovanou trasu. To je naposledy, co je viděli živé. Všichni před odchodem dali zvyžaje vědět svým blízkým formou dopisů a Igor se ohlásil turistickému klubu formou telegramu. Vyžaj byl totiž poslední kontrolní bod trasy, kde se měli ohlásit. Pak se měli ohlásit až při návratu. Od této chvíle máme události zprostředkované pouze pomocí deníků a kamer nalezené v okolí tragédie. 28. ledna si skupina zpívá a nálada je dobrá. Zina popisuje těžkost batohu a to, že první den je to vždy těžké. 29. ledna skupina pokračuje do Lozvy a pak odbočuje na Auspiu. Zina popisuje krásné okolí a také stopy po mancích, zdejšímu kmeni, co zde žije. 30. ledna 1959 skupina míří na Auspia. Stezka Mansiů končila. Ludmila vyjadřuje ve svém deníku obavy, bála se totiž, co je na té cestě čeká. Zina také popisuje počínající ostrou zimu, kdy museli pálit i části oblečení, které měli v zásobě. 31. ledna dorazili na okraj vysokohorské oblasti a skupina se začala připravovat na lezení. Odložili si přebytečné jídlo a vybavení do vyhlubeného úložiště a 1. února se začala skupina přesouvat průsmykem. Zřejmě se plánovali utábořit na noc na opačné straně. Nicméně kvůli zhoršujícím se podmínkám ztratili orientaci a odchýlili se na západ směrem k vrcholku hory Cholac Jáchyl. Když si uvědomili svou chybu, rozhodli se utábořit na svahu hory. Mohli tábořit dole v zasněžené oblasti, ale podle spekulací Igor pravděpodobně cvičil kempování na horském svahu. Skupina byla očekávaná nejpozději 12. února zpátky ve Vyžaji. Sportovní klub čekal na telegram od Dyatlova, až se do Vyžaje všichni vrátí. Když zpráva nepřišla, rozhodli se všichni pár dní počkat, jelikož několika denní zpoždění bylo normální. Když ani 20. února nic nepřišlo, vydali se první záchranné skupiny složené z civilistů
na průzkum. Později se však zapojila armáda s veškerým potřebným vybavením. 26. února našli hledači opuštěný a těžce poškozený stan skupiny na horském svahu Cholaciáchil. Na okraji lesa pod Borovicí byly stopy po malém ohni a první dvě těla. Dorošenko a Krivonyščenko byly bez bot a oblečení pouze do spodního prádla. Větve Borovice byly vylámané až do výšky 5 metrů, takže na Borovici nikdo z nich musel vyšplhat, aby se zřejmě rozhlédl. Mezi Borovicí a táborem našli další tři těla, a to Dyatlova, Slobodnina a Kolmogorovou, opět pouze ve slabém oblečení. Poloha těl naznačovala, že se pokoušeli vrátit zpět do tábora, pravděpodobně aby si vzali oblečení a další věci. Tato dosud nalezená těla byla převezena na pitvu, ještě předtím, než se našla zbývající čtyři těla. Příčinou smrti prvních pěti členů výpravy bylo podchlazení, jelikož byli polonazí v teplotách hluboko pod bodem mrazu. Zranění, která utrpěli, nebyly smrtící. Až v květnu, když se našla zbývající těla, se incident posunul k mrazivějším teoriím. 4. května v Roklině našli zbytek skupiny. Tři těla byla oblečená lépe než ostatní a bylo vidět, že si vzali oblečení po těch, kteří zahynuli jako první. Dubinina například měla spálené a roztrhané kalhoty Krivonyšenka. Tybo Brinoje měl velké poškození lebky, což vlastně měla všechna tři těla. Navíc Dubinina a Zolotaryov měli velké zlomeniny hrudníků a chyběly jim oči. Ljudě navíc chyběl jazyk i s podjazykovými svaly. Kolevatovi chybělo obočí. Něco z tohohle pitvy způsobila poloha těl v potoce a rozklad. Nicméně si nikdo nemohl vysvětlit, jak k takovým rozsáhlým zraněním mohli přijít. Bylo to srovnatelné s autonehodou ve vysoké rychlosti. Rozjelo se vyšetřování. Samozřejmě vzhledem k tomu, jaký byl rok, tak si Sověti nenechali moc informací uniknout ven. Jediné, co pustili, byly osekané pitevní zprávy a to, jak to vypadalo na tábořišti. Ukázalo se, že všichni opustili stan nedobrovolně a stan musel být rozříznut z vnitřní strany. Poté si všichni rozběhli pouze s tím, co měli na sobě ven. Ve stanu nechali všechny věci, někteří dokonce i boty, a proto byli v ponožkách či bosí. Na odivu jedné z obětí byly nalezeny určité úrovně radiace. Nebyly žádné údaje o stavu vnitřních orgánech a žádná jiná specifikace. Soudní znalec uvedl, že žádný člověk by taková zranění nemohl udělat. Nakonec to celé bylo uzavřeno s tím, že se jedná o přesvědčivé přírodní síly. Bez přítomnosti viníka byly záznamy odeslány do tajného archivu a oběti pohřbeny. Veškeré kamery a deníky byly uskovány a negativy se na světlo světa dostaly až v roce 1997. Existuje téměř 75 teorií, hlavní z nich jsou ale tyto. Lidský konflikt. Zde řádí teorie o tom, že se skupina pohádala uvnitř stanu. Nasvědčuje tomu chování některých členů. Ženy si v deníku na chování některých stěžují. Muži zase nemuseli Ljudmilinu prořízlou pusu. Nicméně teorie je velmi chabá. Všichni se podle všeho i přes občasný konflikt měli rádi a nic nenasvědčovalo žádnému fyzickému napadení. Další je i teorie o útoku skupiny lidí z blízkého gulagu, kteří mohli skupinu přepadnout a zabít. Dle tajných dokumentů se však nenašlo nic nasvědčující tomu, že by skupina vězňů z gulagu v tu dobu utekla. Napadení zvěří. Oblast je známá výskytem vlků, rosomáků a losů. Nicméně se nikde na tělech nenašly stopy zubů ani drápů. V okolí nebyly ani žádné stopy. Útok mancíů. Na některých fotografiích se našly mancíské vzkazy. Skupina se pohybovala po jejich stezkách a hory měly být jejich posvátnou. Mancíové jsou však velmi pohostinní a útok dle pitvy nemohla způsobit lidská síla. Armáda, biologické zbraně nebo vojenské testy. Teorie, která se velmi rozšířila hlavně kvůli tomu, že Sověti vše tajili. Judin až do své smrti byl přesvědčen, že jeho kamarády zabilo něco, v čem měla prsty armáda. Kolevatov a Krivonyščenko pracovali v utajení ve státních institucích. A Krivonyščenko se účastnil i odklízení jiné katastrofy, kde byla radioaktivita. Co se mohlo stát? Mohla skupina pracovat proti režimu v tajných službách a být odhalena? Mohli vidět něco, co neměli a pak je Sověti popravili? Provinili se proti režimu? Byla vlastně celá skupina jen zástěrka proto, aby se na nich Sověti vyzkoušeli nějaké svoje biologické nebo chemické zbraně? Byla tam nějaká tajná laboratoř? Důležité je to, že styly prokazatelně skutečně někdo nebo něco manipulovalo. A taky existuje svědectví, že autority Sovětského svazu věděli o zániku výpravy dřív, než byla odhalena. Opět je ale faktem to, že se v žádných záznamech nic nenašlo. Nebo mimochodem ne nic, co by spojovalo tyto teorie s výpravou. Okolo těl nebyly nalezeny cizí stopy a někteří členové s radioaktivními materiály pracovali při studiu, takže ke kontaminaci s největší pravděpodobností došlo tam. Psychický stav skupiny. Teorie o tom, že jeden člen skupiny mohl vlivem svého psychického stavu a pobytu ve tmě daleko od civilizace zešílet, nebyla nikdy potvrzena. Nicméně jeden z členů mohl dostat panický záchvat či něco tomu podobného a rozříznout stan. Skupina mu mohla i hned vyběhnout na pomoc. Také mohlo být ovlivněno více členů. Mohli si začít místo oblékání svlékat a cítit teplo. Tato teorie však nevysvětluje zranění a to, že všichni byli zkušení horolezci a s podobnými výpravami mimo civilizaci už měli zkušenost. Dále tu jsou nejvíc přitažené teorie, a to o Yetim, kterého dokonce
dokonce měla skupina vyfotografovat a ten je měl napadnout a zabít. Dále UFO, které mělo členy napadnout, unést a odhodit. Pro tuto teorii se někteří přiklánějí hlavně proto, že nad okolím místa nehody byly vyfoceny červené blikající objekty a taky je tam pozorování těchto jevů běžné. Přírodní živly. Tato teorie je nejvíce pravděpodobná a časem se opírá o nejmodernější simulace a v roce 2015 i 2019 se k ní vyšetřovatelé přiklonili. Nejpravděpodobnější scénář z roku 2015. Tento scénář nastínil vyšetřovací výbor Ruské federace. V ten den byl podle nových zjištění silný vítr, který dosahoval síly orkánů. A teploty se pohybovaly pod minus 40 stupňů Celsia. Skupina vyhlubením prostoru pro úkryt před větrem narušila pevnou sněhovou desku a ta spustila lavinu, která zablokovala vchod do stanu. Skupina si tedy musela stan rozříznout a utéct s tím, co měli. Dva nejhůř oblečení si rozdělili oheň a chtěli se zahřát, což se jim nepodařilo. Zbytek výpravy se rozdělil na dvě skupiny, kdy se jedna chtěla vrátit do stanu pro spacáky, ale nedošla tam kvůli orkánu a prostě stan neviděli. Ta lépe oblečená skupina hledala provizorní úkryt, ale propadla se pod nimi narušená sněhová vrstva a tři z nich u pádu utrpěli těžká smrtelná zranění. Zlomeniny mohly také vzniknout tlakem několikametrové sněhové vrstvy na již mrtvá těla. Od roku 2019 byl případ znovu otevřen a proces se na vyloučení či potvrzení pomocí nejmodernější technologie přes 75 teorií, které vznikly. Nicméně se zaměřili výhradně na tři teorie, které zahrnují přírodní živly a později budou k těmto teoriím přidávat další, pokud to bude třeba. Lidé po tom, co se stalo, pátrají dál i na vlastní pěst. Někteří za to platí životem, stejně jako 46-letý muž, který na takřka stejném místě jako skupina zahynul také. V roce 2016 se vydal na průzkum, ze kterého se již nevrátil. Příčinou smrti bylo podchlazení bez cizího zavinění. Záhada hory mrtvých, jak je tento incident často popisován, dodnes nebyl 100% vyřešen a uzavřen.